ship ship it up, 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 ship ship it up. Hej, dobrý den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Před pár let bylo in, že každý začal používat ten dezinfekční gel na ruce. Jo? To bylo úplně všude, že dokonce já jsem koupil v Kanadě takový lahvičky a to bylo pro děti, kteří si to zavěsili na jejich baťoch, že když byli ve škole, tak trochu takhle stříkli na ruce a končili s bakteriemi. A pak jsem četl takový článek, kde zrovna říkali, že velké množství těchto gelů na trhu dokonce není tak dobrý, protože ono nakonec ani nezabije ty vírusy. Jsou teoreticky šídění. Tak já jsem reagoval jako Scooby-Doo. A samozřejmě bylo to nelogické pro mě, proč aby tohle se takhle prodávalo, tak jsem začal víc o tom číst. No a pak jsem přišel na to, že tohle se může udělat doma, velice kvalitní, protože vy víte, jaký ingredience do toho dáváte a je to velice efektivní proti vírusy. A do toho jdou jenom 2 ingredience. To znamená, já v tomto videu vám ukážu, jak lehce můžete udělat tenhle gel a uvidíte, jak dokonec je zdravý pro vás. Poté jdem na to. Co já mám rád na ten můj sanitární gel, je, že když to nastříkám na ruce, tak potom vůbec necítím, že jsem to dal na ty ruce. Co já vůbec nemám rád, když dám nějaký gel a teď to dám kolem ruce a pak mi to ještě ty ruce lepějí. To úplně nemám rád, opravdu nemám to vůbec rád. A na ten gel, co je důležitý, je alkohol. To je, co pálí ty vírusy a ty bakterie. Jo? Ale co je tam za trik? Musí to být alkohol minimum 60%. Alkohol se kupuje v lékárně a tam jenom se podíváte, jestli je to minimum 60%. O moc lepší je 70%. Protože 70% přišlo na to, že zabije to většina těch vírusů a ty bakterie. To znamená, já jsem nenašel 70%, v lékárně měli 60% a to je OK. Ale pod tím už bych nešel. A tenhle alkohol ale se rychle vypařuje. To znamená, já to vezmu, dám to na ruku, jenom alkohol, ale on se rychle vypaří a většina spadne i na stůl nebo na moje kalhoty. To znamená, my potřebujeme nějaký gel, aby udržel tenhle alkohol. A co je lepší než přírodní gel? A to je přesně, co já používám. Já používám, co se jmenuje aloe vera. Aloe vera, to je tato rostlina, podívejte se, tady vám tohle ukážu. Ta aloe vera, to je rostlina, která roste doma, jo, protože ona má ráda teplo. To znamená, já ji mám doma, koupí se v každém zahradnictví a roste to velice dobře. Dívejte se, já jsem to koupil takhle malinký jako tyhle listy a dívejte se, co mi to udělalo. A ještě to dělá krásný květ, jo. To znamená, já vždycky v létě to dám venku, ono to strašně má rád, samozřejmě být venku v létě, uděláme krásný květ a dívejte se, jak to roste. Teď na ty naše gel, to se používá strašně málo tohodle. Já ten poměr, co já používám, je 70% použiju alkohol a 30% ten aloe vera. A teď budu mluvit trochu o ten aloe vera. Ten aloe vera, co je na tom dobrý, že je to velice zdravý pro nás. Já tady, dívejte se, tohle jsou všechny účinky, co aloe vera má na nás. Hlavně je to velice dobrý na kůži naše. Jo, zabije to bakterie, jo, bojuje proti všemu, dokonce je to dobrý pro vnitřek našeho těla. A ještě je teď třetí ingredient, který můžete, nemusíte ale to přidat, ale já doporučuji, abyste to přidali, a to je, co se jmenuje essential oil. Esenciální oleje. A co to je? To je extrakt z různých rostlin a to se dá kupovat v obchodech
tenhle například tady mám rozmarín, jo, extrakt z toho, a je to přírodní. A hlavně hledejte ty, které jsou dobrý na kosmetiku, protože tím pádem můžete to použít na vaše pokožku. A co je dobrý na tom, že alkohol, on suší pokožku a tady, jak máme ten olej a já to přidám do ten gel, tak ten olej zase pracuje, aby ta pokožka byla víc jemná, jo? To znamená, je to nakonec i dobrý přidat do ten gel, protože pomáhá tu pokožku, aby byla víc taková živá. A jako nářadí budeme potřebovat nějakou lahev, buď tohle například se kupuje, nebo to, co máte na mýdla, akorát si dávejte pozor, aby se to dalo zamknout. Že dívejte se, tahle funkce je tady, můžu takhle tlačit, ale můžu to otočit takhle a už je to zamknutý. A to zamknutí je dobrý, aby se nevypařil ten alkohol, anebo vezmete nějakou tu lahev, co vám zbyla a ta musí se zavírat zase kvůli tomu alkoholu, jo? Tak to je lahev. Potom nějaká míchačka, miska skleněná já používám, trichtýř, až to budeme lejt do té lahve. Ještě budeme potřebovat mixér, protože my do toho dáváme ten aloe vera a rozmixujeme to, aby to bylo úplně jemný a malinký kousky. Já jsem tady tohle uříznul, takhle, a vezme ten list, který už je takovej, se vám vadí, nebo nějaký list. A co je důležité teď, já tohle vezmu a dám to takhle na úhel, tak, aby ten řez byl dole. A co se stane? Z toho listu teď vyleze taková žlutá hmota. A ta žlutá hmota, to zrovna není nejlepší. Říká se, že je to i poison. Já nevím, jak se říká česky poison, ale je to poison a to jenom chceme, aby z toho vylezlo. Ještě je druhá možnost, jak končit s tou žlutou ten materiál, a to je, že rozřízneme ten gel, dáme to do misky, kde je studená voda a necháme to tam 20 minut, řekněme. A ono potom, ta žlutá hmota z toho odejde, jo? Znamená, jediná věc, co já chci, aby ta žlutá hmota z toho odešla. Tak, tady já jsem dal takovejhle Kleenex, aby jsme dostali tu žlutou hmotu, jo? Dívejte se, ta žlutá hmota. Nějaký lidi mají na to alergie, tak radši to takhle vyndat. A teď, co já udělám? Já jenom to vezmu ten vnitřek toho listu, jo? To znamená, nejdřív ukrojím tady ten bok a ten bok má tam takový, takhle je to trochu ostrý, ten vyndáme obou stran. A pak, aby to bylo lehčí, já to ukrojím na menší kusy a vyndám z toho jenom ten vnitřek, tak znamená, ta kůže já vyndám. A já to udělám takhle. No a dívejte se, tady uvidíte, jak je to průhledný. Tak. A já tohle přesně, co já chci, taková ta dužina vevnitř, a dám to tady do mixéru. A udělám to zase tady. Tady jsem vám to ukázal, jak se to dělá. Viděli jste, že opravdu použijeme ingredience, které jsou doma nebo jsou lehce k sehnání, a samozřejmě nic se nevyprodá. Tohle můžete udělat u vás doma a můžete udělat, kolik chcete lahev, a dát to pro vás, pro vaše děti. A hlavně víte, jaký alkohol jste použili, a víte, že určitě zabije ty vírusy.
Já ještě řeknu, že tady já mám rád, když jsou vidět takový zelený kusy, že takhle vím, že tohle je biopříprava a je to ze 100% přírodní látky. A teď já to zkusím. To znamená, nejdřív já to tady odemknu a tady takhle stříknu. A teď to dám na ruce. A to hned cítíte, že tam je ten alkohol. Jo? Ze všech stran, jak nás učili, jo, musíme ze všech stran. A to je ono, ten pocit, nic nelepí, jo? Tam není co lepit, jo? A to je super, to je opravdu úžasné. Tady to máme, to znamená, já vám určitě doporučuji, aby tohle jste zkusili u vás doma. A já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video a vás uvidím zase příště s novým videem.